Čo? To vidíte, čo toto spravilo? To je motor lietadla! Jeden z mnoha testů, kterým letecké motory musí projít, než se připevní na křídla dopravních letadel. Házet kuře do leteckého motoru se vám sice může zdát podivné. Počkejte ale, až uvidíte, co se stane, když do motoru vhodíte najednou 4000 litrů vody. Proč se ale vůbec tyto zvláštní testy dělají? No prekochod, no prečo, aby ti neudrbalo chrídlo, aj s oným lietadlom. Podle federa... Ako máš výšku? Ty si fakt myslíš, že já mám výšku? 2x2 je 9. Stačí ti, jakou to mám výšku? Úřadu pro letectví dojde každý rok k více než 10 000... Já vím, že on myslel výšku, výsku. Já vím, já ho musím trolit. Čítaško, hento tretí video sa nehodí na stream. Nie, čítaško, hento video radšej nedám, bro. Vieš, ktoré? Vieš, ktoré? Opica to je jedno, však to není proste človek, to je len zvieratko. Čítaško, ďakujem za dve. Radšej som hento vymenchal bratu a hento som ukázal. Mám 180 cm a výšku som nadschval potrhnúť, že mám vysokú školu. Ja nemám vysokú školu, bro. To si asi nikto ani nemyslí. Stačí, aby... No ne. Je to fitko v Trenčíne. Lion Fitness. Do píče, kde to je, bratu? Lion Fitness, to je za mostami. Možno som tam už bol. Sú tam také červené stroje. Jak je to ono, tak som tam bol. Bro, ja idem do fitka, ale neviem, jak sa volá to fitko, vieš? To proste kamoši ma pozvú, že poďme sem cvičiť, on pomáha. Ale netuším, čo to je za fitko. Kúpim si tam vstup a... Neviem, nejako to nezistujem, že? Jak sú tam také červené stroje, tak už som tam bol. S Jarom som tam bol asi 5-krát. Som stretu ptáku s letadly. Každý den to v průměru vychází na 26 nárazů letadel do ptactva. Obvykle jde o vrabce a špačky, někdy ovšem také o husy, a to už je o poznání větší pták, který navíc létá většinou ve velkých hejnech. Tyto srážky každoročně... Čo ještě povím, jak ma vystraší? ...způsobí škody přesahující 26 miliard... No to tě jebem, hlavně kolko lidí na to umře. ...korun českých. Nejčastěji dochází k poškození leteckých motorů, které jsou současně tou nejdražší součástkou každého letadla. Jak ho to prezvonilo, myslíš, že prežil? Nejdražší součástkou každého letadla. Současně tou nejdražší součástkou každého letadla. Jisto prežil, že? Boha. Ceny leteckých motorů pro dopravní letadla Airbus a Boeing se samozřejmě liší podle typu a modelu. Boeing i Airbus si motory sami nevyrábí. Nakupují je od externích výrobců, kterými jsou společnosti General Electric nebo Rolls-Royce. Například Boeing 737, který má motor od společnosti GE, stojí kolem 320 milionů korun za jeden kus. Největší Airbus A380 používá motory Rolls-Royce Trent 900, kdy jeden motor stojí přes 900 milionů korun. To znamená, že oba motory na Airbusu 380 dohromady stojí téměř pětinu celého letadla. Ano, až takhle drahé tyto motory jsou. Jejich výroba je technologicky velmi náročná. Přes 1000 vysoce specializovaných zaměstnanců se podílí jen... Limpy, děkuji za 6 měsíců. Limpy, cením tu podporu. ...a pouze na vývoj nejnovějšího motoru značky Rolls-Royce. Další tisíce lidí pak na sériové výrobě leteckých motorů, které se následně přepraví do montážních hal leteckých výrobců Boeing a Airbus. Pokud si pamatujete na skutečnou leteckou nehodu z roku 2009, která byla sfilmována ve filmu Zázrak na řece Hudson, jistě si pamatujete, jak může dopadnout střet letadla s ptáky. To jsem viděl. V tomto případě... Limpy, děkuji, mám se popičit, čo ty, kamarádko, jak se máme? Pozrime linky z Discordu. Linky z Discordu sa môžu pozerať len na Kiku, určite nie na YouTube, bratku, to by som mal do pár minút ban. ...došlo po střetu s ptáky k vyřazení obou motorů a následně nouzovému přistání na řece. Aby se v případě střetu s ptáky zabránilo zničení motorů, musí se při jejich vývoji provádět propracované speciální testování. Používá se například takzvaný kanon na kuřata, což je vlastně obrovské dělo na stlačený vzduch, které dokáže vystřelit celé mrtvé kuře ve vysoké rychlosti na letadlo. Testuje se tak reakce jednotlivých částí letadla na případné střety s podobně velkými ptáky. Často těmito mrtvými kuřaty míří právě do spuštěných leteckých motorů. Klasické motory dopravních letadel, kterými létáte běžně na dovolenou, by měly jednoduše takový náraz pohltit, rozmixovat ptáky a vyplivnout je za letadlo, jako by se nic nestalo. Pokud by se do leteckého motoru dostalo něco velkého, jako je například utržená lopatka přední části turbíny, může to mít za následek vypnutí motoru. Na všech... Keď motor nejde, dokonca keď obi dva motory nepojdu, že lietadlo, ktoré má dva motory, ale sú aj také tie velikánske, čo majú 4, tak lietadlo je schopné okolo 300 km ešte doplachtiť. To ste vedeli? Ja to mám nakúkané, lebo ja sa bojím lietania, nenávidím to, ale 6 krát som letel v živote a ešte budem, dúfam, že tak 6000 krát letieť, čo určite nie. Ale vraj ešte 300 km dokáže to plachtiť to lietadlo. To je úlet, že? Bez toho, aby proste, keby mu zhoreli obi dva motory. To je úlet.
Vím, jsem pilot, Maťo, má boj. Všechny druhy ptáků jsou nicméně letecké motory konstruovány a žádnou smrtelnou nehodu by to nemělo způsobit. Nemělo! Dá až na smrt chudáka ptáka, který letadlu skříží cestu. Letadla A tak to má rýchle, to ani nevě, toho prostě pomele a se rusy, komlínčeka. Letají ve výšce kolem 12 km a jejich motory každý let odolávají extrémnímu počasí a teplotám až minus 55 stupňů Celsia. Často také v obrovské rychlosti prolétávají bouřkami, včetně krupobytí. Proto také dochází k testování jejich schopnosti vstřebávat obrovské množství vody bez ztráty výkonu. Konstruktéři tedy vytvoří takové podmínky, kdy do motorů pustí jednorázově až 4000 litrů vody a pak měří, co se stane. Aby motory obstály, kdy gamba asi 900 a mám pro vás aj promokódy, dostanete peniaze. Nesmí se snížit jejich tah. Extrémně nízké teploty a námraza mohou být pro letadla také ohrožující a proto je třeba letecké motory testovat v co nejdrsnějších podmínkách. Motory se proto testují ve speciálních komorách, co nejblíže severnímu ledovému pólu. Následně se zde motory testují i několik týdnů a zjišťuje se jejich správné fungování na mrazivé podmínky. Krupobytí se simuluje vystřelováním těchto ledových kuliček ve velikosti pingpongových míčků přímo do puštěného leteckého motoru. Proces výroby leteckého motoru začíná návrhem, kdy tým inženýrů zvažuje požadavky na výkon, účinnost, hmotnost, spolehlivost a další faktory. Stejně je halus, že stačí jedno kuře na to, aby odjíval motor letadla. Víš, len keď to letadlo jde kokos tisíc, víš, a stucně to. Tak to tam musí pošramotit riadne. Návrh musí splnit přísné letecké normy a certifikace. Materiály, jako je titan, slitina niklu nebo speciální keramické materiály, jsou často používány pro různé části motoru. Komponenty motoru jsou vyráběny pomocí různých technik, včetně obrábění, lití, lisování a 3D tisku. Vyrábí se tak kompresory, turbíny, hřídele a palivové trysky. Součástky se manuálně spojí do motorového jádra. Následují statické testy, zkoušky odolnosti, zkoušky větracími tunely a certifikace leteckých úřadů. Po úspěšném dokončení vývoje a testování může výrobce zahájit sériovou výrobu motorů. Ani horko... No motory vyjebané, je to zajímavé, celé lietadielka. Dúfam, že sa nikomu z nás nikdy nič také neprihodí, že budeme musieť nejako prijebano pristávať. To by mi ještě chýbalo. Není to by presně ještě chýbalo. Není to, peníze. No není sú. Vypadl. Ani tak skoro nebudu. Bohu 996 doťukal euro druhé. Maťo, čau, čo sa dnes hrá? Blue, ahoj, ďakujem za dve. Dneska sa hrá Doxbet. Čo toto je? To je hra o zbieraní hríbov? Nie. To si proste vytvorím piču a idem na hríby? Nie. Ale áno. Gregor, no aj opretý o stenu, ostrihaný Gregor. Bedla jedla. Takto, Maťko, ešte netočíš peniaze. Ideme na to, Vojto, ideme na to! Prefetovať vo fitku, točiť ruky. Je dobre. Sklamal si ma ako podnikateľ podnikateľa, že netočíš kasínko ešte. Ďakujem za euro. Vojto, až o 9. Brašku, až o 9. pôjdeme cez ťa. To sú hlivy. O 9. o 9. To nejdeme hrať ove hríby. Vyzerá to ale, ako tá grafika vyzerá tak presne, čo potrebujem, jak My Summer Car, ale no, toto je ešte lepšie. Ale ako hra... Náhodou to vypadá dobre, áno, vypadá to dobre, ale... Hľadať hríby? To čo je, aká záživná hra? To je bedla jedla. Ja by som hľadal lisohlávky, presne tak. Ja by som hľadal lisohlávky, ja neviem, ako lisohlávky vyzerajú. Teda... Neviem, lisohlávka, neviem, ako by... Už som ho videl sušenú, ale nevidel som ho, že proste, jak normálne rásla, vieš? Neviem, ako lisohlávka vyzerá. Juice, linky o teba. To zas bude. No jasné. Kardaš, abych týpa, kundé, ne.
právě to mám taky od Kardashian, aby chcípla kundene. Právě to mám taky od Kardashian, aby chcípla kundene. Žeromský turet. Prostě Filip to má, vieš, vybavené hneď. To je jaký kokot. Dobre, vypínam to do piče, len toľko k tomu, Juice, super.